Strategická exkomunikace by Vidlák 23. srpna 2024. V dnešní době člověk nemá moc důvodů k radosti, ale 21. srpen byl tentokrát alespoň na chvíli příjemnou výjimkou. Ono se totiž zase jednou ukázalo, jak vyprázdněný je dnešní režim a jak moc prázdné fráze generuje. Všechny Facebooky a Twittery byly plné především vlastním životopisem našeho Pepy, který napsal v roce 1987 a vlastně se ukázalo, že Petr Pavel je první polistopadový prezident, který aktivně vítal sovětské tanky. Tentokrát prostě dělali strategickou komunikaci především dezoláti a náš TZLD Otakar Foltín si vlastně ani neškrtl. Ono je to vůbec zajímavé. Nejprve ho otevřeným dopisem podpoří nových 99 Pragováků, aby jen o den později zjistili, že jeho kampaň spočívá v tom, že na úřad vlády promítne nápis Jdi domů, Ivane. Nepromítl to na ruskou ambasádu, ani to nepromítl na chodník před ruskou ambasádou. Promítl to na Strakovou akademii. Právě ve chvíli, kdy Ivan Bartoš domršil digitalizaci stavebního řízení tak moc, že už se nejspíš nevzpamatuje. Soud mu nařídil vypsat nový tender, protože ten původní Bartoš vypsal blbě, což znamená, že celý proces začne znova od začátku. My dezoláti jsme říkali, že Foltín je tupá zelená lampasácká guma, která těžko vyprodukuje něco strategicky komunikativního. Je totiž tak hloupý, že potřebuje veřejnou podporu od ohebných umělců, především od těch, kteří už mají z podpisy Antichart své zkušenosti. Co se v mládí naučíš, ve stáří jako když najdeš. Všichni ti svěrákové a atombáby ho podpoří, protože to přece dělá výtečně. A on velkým nápisem upozorní na Ivana Bartoše a jeho ministerskou neschopnost. Celý český internet se tomu směje. Zajímalo by mě, kdo tento dopis organizoval a vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby se ukázalo, že to byl Foltín sám. Dalším výborným počinem byla kampaň Můj 68. Různí pamětníci se tam s národem dělili o svou osobní zkušenost, jak přijeli sovětské tanky. A ukázalo se, že režim už vlastně nemá co adorovat. Jeho hrdinové z roku 68 se vzmohli jen na emotivní gesto planého vzteku. Jistý Ivo si vzal sirky a spálil svoje sovětské praporky. Ani bych se nedivil, kdyby to udělal hezky za zavřenými dveřmi ve sklepě, aby ho u toho pro jistotu nikdo neviděl. Nějaký Antonín zase vyškrkal v dětské encyklopedii hesla o Sovětském svazu. To jsou prosím opory dnešního režimu. Lidé, kteří škrtají v knihách a pálí praporky, které si ještě včera pořídili a lepili si je na okna, aby ukázali lásku k Sovětskému svazu. Nikdo z nich nezapálil sovětský tank. Nikdo nevtáhl osamělého okupanta do temné boční uličky a jeho tělo pak hodil do kanálu. Nikdo nenasadil ani statek, ani hrdlo. Jen udělal krotký a pro jistotu osamělý protest pod rozlišovací úroveň okupačních vojsk. Nikdo neudělal nic, jen někde hluboko v duši pěstoval planou nenávist, která vyhřezla po 50 letech a dneska se ukájí u videí se zničenou ruskou bojovou technikou a stejně jako tenkrát zavírá oči před tím, že na každého mrtvého Ruse bylo spotřebováno 5 Ukrajinců. Myslíte, že tito lidé zvládnou pro své Fialy, Jurečky a Rakušany udělat něco víc, než jen hodně sprostě psát na sociálních sítích? Myslíte, že zvládnou něco jiného, než co zvládli tenkrát? Jako obvykle jen dají průchod emocím, rozohní se, když tak si rekreačně zahajlují, vy hloupí Honzejku. Nebo si za sláva Ukrajinují, ale tím to končí. Do toho náš prezident strategicky vykomunikoval, že útoky proti strategické infrastruktuře jsou ve válce legitimní cíl a tak není divu, že Ukrajina zaútočila na Nord Stream. To se tak ve válce dělá, víme? Sice to byla naše strategická infrastruktura, která by bývala měla lví podíl na levné zbrojní výrobě, ale tak daleko už IQ 107 nedosáhlo. Není divu, že se mu vysmála i Zacharovová. Má pravdu, že takhle doteď mluvili jen různí teroristi, kteří se snažili o asymetrický konflikt. To je tak, když Evropa bojuje proti Rusku a Spojené státy s Ukrajinou bojují proti Evropě. A taky tak trochu proti Rusku.
Ale jedna věc se vládním zmetkům podařila. Protlačili senátem korespondenční volbu. 56 senátorů se našlo, kteří s tím souhlasili. Jejich jména bychom měli také znát, protože to byli oni, kteří v podstatě zničili funkční a důvěryhodný volební systém. Zákon o korespondenční volbě je paskvil už od schválení. Má platit od roku 2026, ale použije se už v roce 2025. Jen v roce 2025 nebudou platit některé pasáže, a to především ty o trestnosti podvodů. Příští rok budou veškeré korespondenční sviňárny beztrestné. Proč asi, že? Příští rok budou moci volit voliči, kteří tu nežijí, neplatí daně a dozvídají se o dění u nás výhradně z České televize. Budou moci rozhodovat o tom, co se jich nijak nedotkne. Tak alespoň tu Českou televizi bychom měli nějak přidusit. Už jen proto, aby se korespondenční voliči rozhodovali podle někoho jiného, než podle Václava Moravce. Doufám, že už někdo posílá na Radu České televize ostré prosby, vypíná první program a přestal nakupovat výrobky, které reklamy na ČT propagují. Nebo alespoň udělal seznam těch výrobků, abychom ho mohli vyvěsit. Já budu mezi tím pokračovat ve verbování pro Nekrm Hydru. Za chvíli budou senátní volby. Měli bychom udělat všechno proto, aby ti, kteří korespondenční volbu schválili a teď obhajují mandát, aby se nedostali. Seznam těch, kteří hlasovali proti tomuto národu, ten bychom se měli naučit nazpaměť a nikdy ho nezapomenout.